Tak, já vás tady vítám na dalším pokračování našeho cyklu. Budeme pokračovat naší kvantové mechanice. Před dnešním přednáškou jsem si říkal, že to bude dneska krátký, že to vlastně moc říct nechci, že si chceme udělat takový krátký přehled různých přístupů a pohledu na to, co je to kolaps, a potom, že bych vám chtěl sdělit, co je to dekoherence, a tím skončíme. Když jsem to potom připravoval, tak se ukázalo, že to není tak jednoduchý, že ono sice ta dekoherence podle mě je sdělitelná v několika větách jednoduše, ale až když se člověk naučí jazyk. Jo, a my se ještě budeme ten jazyk za pochodu učit. Čili nakonec on to chvilku potrvá, naučíme se při tom několik dalších věcí, které potom i vyžujeme příště. Ale bude to asi dneska takový jako nejvíc jako opravdu přednáškovitý. Nebudem zas tak moc obrázku, nebudu dneska animace, ale uvidíme. Čili kvantová interpretace, já udělám tady shrnutí toho, co jsme tady si zatím vybudovali. Máme kvantový prostor stavů. Víme, že každý stav určuje naši maximální znalost o tom systému. Ten prostor stavu je lineární, ta linearita tam odpovídá superpozici, čili skládání alternativ, které od sebe neumíme ani principiálně odlišovat. A na tomto prostoru můžu sformulovat potom, co jsou to pozorovatelné. Minule jsme si řekli, že popíšeme nakonec nějakýma operátorama, hermitovskýma operátorama, ale my se na to můžeme koukat tak, že prostě ty operátory, to je jenom nějaké složité kodování toho, že ten prostor máme rozdělený na jakýsi podprostory, které jsou dané různýma projektorama, čili mám to rozdělený na kolmý podprostory, ten prostor. Každý ten podprostor odpovídá jednomu výsledku toho našeho měření, které chceme provádět. No a potom v tom operátoru tak je umístěná hodnota, která odpovídá tomu jednomu podprostoru. Jo, čili pozorovatelná je takovéhle kodování tohoto rozštěpení našeho podprostoru na možné výsledky a hodnoty, které můžeme naměřit. No, taky jsme si řekli, že ta pozorovatelná se nám hodí ke spočítání střední hodnoty pozorovatelné v daném stavu, a že proto je vlastně takový jednoduchý vzorček, že takhle oblepím ten operátor z obou stran tím vektorem a dostanu střední hodnotu. Pak jsme si povídali o vývoji. Už jsme zjistili, že máme dva typy vývoje. Jeden typ vývoje byl, když necháme systém na pokoji, nestrkáme do něj, nepozorujeme ho, tak on se pěkně, krásně, unitárně vyvíjí podle Schrödingerovy rovnice. Řekli jsme si, že ten vývoj podle Schrödingerovy rovnice je velice hezký, jde reprezentovat jakýmsi unitárním operátorem, že ze stavu v čase T0 do stavu, aha, tady mělo být jenom T, do stavu v čase T se dostaneme právě pomocí operátoru, který je invertibilní, čili to je jednoznačný vývoj, zachovává skalární součin, zachovává velikosti, jo, čili velice pěkný, až moc pěkný vývoj. Jo, ono se ukazuje, že dokonce to, že tento vývoj je unitární, někdy může být až na škodu. Ono totiž to znamená, že to zachovává veškerou informaci a že se ani nemůžete žádným způsobem zbavit. Jo, jakože pokud necháme tu přírodu samu o sobě, tak ono tam opravdu pořád jako se bude vyvíjet unitárním vývojem pořád tak, že můžete zpátky vytrejstovat, kde to začalo. Něco úplně jiného je proces 2, když se na ten systém podíváme, tak tam jsme si řekli, že když máme nějaký stav a podíváme se na něj, provedeme toto měření, tak se nám zredukuje do jednoho z možných výsledků. Ty výsledky máme, jak jsme řekli, předtím zakodovaný těma podprostorama. Čili dostanu jeden z možných výsledků, tady se napsal prostě nějaký výsledek A. Ten stav se nám zredukuje, proběhne tam redukce nebo kolaps stavu. To v podstatě znamená, že se ten stav projektuje do toho našeho podprostoru jednoho příslušného. No, když nám je ten výsledek odpovídající jednomu tomu podprostoru, tak ten původní stav vezme se jenom jeho komponenta v tomto podprostoru. To je ten výsledný stav, tady jsem ono zdal redukovaný a napsal jsem tam i to, jakým výsledek byl naměřený. A tohle to proběhne s nějakou pravděpodobností. A máme konkrétní vzorček pro tu pravděpodobnost. Tak, no a teďka je otázka, tam ten první vývoj, ten takový hezký unitární, ten probíhá pořád. Otázka je, kdy dochází k tomuhle druhému vývoji. Jo, co spouští ten kolaps? Posledně jsme už tady měli diskuzi, že právě Wigner si tuto otázku položil zcela explicitně, ale nebyl to samozřejmě on, jo, prostě i ostatní, kteří byli právě při tvorbě kvantové mechaniky. A tomuhle se nazývá právě problém kvantového měření, protože odpověď na tuto otázku není vůbec jasná.
Ne, že bychom neměli odpovědět na tu otázku. My si naopak dneska tady představíme několik těch odpovědí na tuto otázku. Jo? Až na to, že jako se lidi nakonec nedohodli na tom, ne, která je správná, oni ani jedna z nich není špatně, ale která teda, jako jak k tomu přistupovat, prostě existuje několik škol, které to řeší různě, a je takový zvláštní, že to může takhle vedle sebe existovat. A my si dneska pokusíme vysvětlit, proč to tak může být. Taky, jo? Za prvý, jaký jsou ty odpovědi a proč jich může být víc. Na to, aby jsme si to ale uměli vysvětlit, tak musíme postupně si přece identifikovat, jak to s tím mětením je. První otázka je, řekl jsem, mám nějaký malý systém a na něm provedu mětení. Teďka, kde je hranice toho malého systému? Proč ten malý systém je třeba jenom ten spin, o kterém jsme tady několikrát mluvili, jo, spin nahoru, spin dolů? Proč jako ten systém ve skutečnosti, že jo, jak já budu měřit, možná tady ten příklad, tady budu používat několikrát, tak si ho nakreslíme na tabuli, už jsme ho tady měli, tady máme zdroj, nějakou částici, ze zdroje vysíláme, tady takhle někde letí, řekl jsem, že tady bude to nabitá částice, strčím to do nějakého magnetického pole a ta částice se podle svého spinu takhle rozštěpí, tady to magnetické pole, jí přidělí hybnost v tomto směru a buď poletí horem podle toho, když má spin nahoru, nebo poletí dolem, když má spin dolů. No a teďka tady letí a já třeba tady vedle ní můžu posadit nějaký atom, který, když ta částice poletí kolem toho, tak se nějakým způsobem takhle vyexcituje a když poletí dolem, tak naopak, když poletí jinde, tak naopak spadne dolů. Jo, čili nějak se může skorelovat s tím. A to je začátek toho měření, že potom já se kouknu, v jakým energetickým stavu je ten atom a z toho zjistím, jak byl ten spin. A teďka otázka je, co je tam ten systém, který já skutečně měřím. Je to jenom ten spin, na který mám aplikovat ten proces 2, co jsme tady měli? Mám tenhle proces aplikovat jenom na tuhle věc? A nebo mám ten atom taky popsat kvantově, mechanicky zahrnout to do toho a měřit to celý? Tak my si jenom ukážeme, že to umíme zahrnout do toho systému. To je první krok, že opravdu budeme chtít. A já si to s dovolením tam pozasínám tamhle, protože... Světla. Čili jak přidáme ten systém, jak přidáme ten atom do toho našeho systému, na to se musíme naučit skládat systémy. Když mám dva kvantové mechanické systémy, spin a atom, oba umím popsat kvantovo-mechanicky, jak je složím. Tak ukazuje se, že je to poměrně přímočarý, když mám stav, jeden ten systém budu nazývat S-kem, druhým přístroj budu nazývat A-čkem jako aparát, P-čko jako přístroj si nechám na P-čko jako pozorovatele, jo, čili tady mám systém a aparát, a když budu mít prostě nezávisle připravený tyto dva systémy, jeden v jednom stavu, druhý ve svém stavu, tak výsledný stav já napíšu, že prostě ty vektory takhle napíšu jenom vedle sebe, budu chápat jako jakési násobení, prostě napsaný ty vektory vedle sebe. Tohle je ten nejjednodušší skládání, když ty dva systémy nejsou jakkoliv korelovaný, tak prostě ty stavy se jenom takhle každý skopíruje a oba tam žijou svůj život. Problém je, že v kvantové mechanice víme, že my umíme dělat kvantové superpozice jakýchkoliv stavů. Čili v tom složeném systému nebo jenom stavy tohohle typu, kdy jsou jakoby nekorelované na každé straně jeden stav. Oni v tom systému taky můžou být stavy, které jsou takového typu, že to je nějaká lineární kombinace. No, to přesně budeme dostávat i v tomhle tom případě. Za chviličku uvidíme, jo, že se nám tam jakoby takhle nějak skoreluje, že když je spin nahoru, tak atom bude vyexcitovaný a když je spin dolů, tak atom bude neexcitovaný. A teďka tohle je tam oboje na jednu superpozici. Jo, každý z těch stavů víme, co znamená, no ale kvantová mechanika říká, když umíte připravit dva stavy a pak tu přípravu umíte udělat tak, abyste to neuměli kvantově rozlišit, no tak je tam potom superpozice. Čili my musíme připustit i stavy tohohle typu. Matematicky se týhle konstrukce říká tenzorový součin, ale to nás nemusí trápit. My s tím prostě budeme takhle přímočarem manipulovat. Obecný případ, když budu skládat dva systémy, tak obecný případ je, že prostě mám takovéhle součinové stavy, stav z jedné strany, stav z druhé strany a jejich obecné komplexní lineární kombinace. Jo, čili to se jenom pak zobecní, že je tam víc těch sčítanců a obecní čísílka a podobně, ale nic jiného tam není. Součinové stavy a všechny jejich superpozice. To je skládání systému.
Dobrá, čili budeme, jo, možná poznámka, kterou dneska nebudeme potřebovat, ale příště jí budeme věnovat skoro celou přednášku. Mezi těmato korelovanýma stavama, když tam jsou ty korelace, tak jsou nějaké takové nejvíc korelované stavy, kterým se říká entanglované anebo propletené. Jo, tam ta korelace je taková, že váha těchhle těch větví, váha těchhle těch členů je stejná. Jo, že když se vezme kvadrát těch koeficientů, tak je stejný. Obecným případě, když by těch sčítanců bylo víc, tak tady můžou být nějaké koeficienty, ale jejich velikost je zase stejná. Tak takovým stavům se týká entanglované, uvidíme za chviličku, jsou v nějakém smyslu nejvíc korelované, co může být. Dobrá, máme stavy. Vedle toho ale ještě taky musíme umět říct něco o pozorovatelných. Musíme umět říct o tom, jak dostanu, když mám pozorovatelné na jedné půlce systému, na druhé půlce systému, jak vypadají pozorovatelné na tom celém. Jo, tak pokud si vezmu pozorovatelnou na S, to je ta daná, víme, operátorem na té jedné straně, no tak já si vyrobím z toho pozorovatelnou na tom celém systému takovým způsobem, že řeknu, no na druhé straně se tato pozorovatelná chová triviálně. Tam se bude chovat jako jednička. Jo, čili taková pozorovatelná, která ať už měříte cokoliv, tak vždycky dá jedničku. No tak to je triviální, no a tady udělám nějaký součin mezi nima, čili z téhle strany dostanu jedna, tím to je triviální a tady dostanu ty výsledky, které mám na tom malém podsystému. Jo, čili tohle je typický případ, jak vypadají pozorovatelný, který jsou lokalizovaný jenom na jedné straně. Tady je obdobný případ, že to lokalizované na druhé straně. Pozor, samozřejmě obecná pozorovatelná na tom společném systému může být daleko složitější. Jo, tady je nějaký příklad, zase můžete udělat takovýhle součiny a z toho nějaký sumy. Jo, čili obecná pozorovatelná bude strašně složitá, která vůbec nepůjde rozdělat na pozorovatelnou tady a tady. Protože já můžu měřit i korelace. Já můžu mít pozorovatelnou, která se ptá na otázky, když je tady něco, jak to je tady. A udělí z toho průměr. Jo, čili obecné měření je složitější. Ale rozhodně bychom tam chtěli aspoň vědět, jak vypadají ty jednoduchý pozorovatelný z jedné nebo z druhé strany. A ty vypadají teda takhle. Dobrá, čili máme stavy, máme pozorovatelný, čili můžeme už teďka zahrnout ten přístroj do toho našeho systému. A než to uděláme, tak si ještě zopakujeme, jak to vypadá, když měříme přímo systém. No, aby jsme to měli s čím porovnat. Čili když budu měřit přímo ten spin, tak na začátku mám nějaký obecný stav. Jo, to, co tady posílám, tak není ani nahoru, ani dolů, to je nějaký obecný stav. A řekli jsme si, že obecný stav můžu napsat jako superpozici báze nahoru, dolů s nějakýma koeficientama. Podle toho, jaký mám ten výrobce těch částic, tak takový stav tam budu posílat. No a já teďka chci měřit do té báze nahoru, dolů. To je to, co tady provádím v tom přístroji, že se nějak rozštěpím, abych změřil bázi nahoru, dolů. Taky jsme si řekli, že místo báze můžeme říkat, že tady zadám projektory, že to měření je zadáno těma podprostorama, čili podprostor spin nahoru a podprostor spin dolů. No a jak jsme to měření dělali, tak udělám ten proces 2. Ten proces 2 mi říká, no vezmi ten stav a teďka budou dva možné výsledky, protože mám tady dva možné projektory. Jeden ten výsledek bude šipka nahoru a potom zbyde, že tímhle projektorem zapůsobím na tenhle stav. Když zapůsobím tímhle projektorem na tenhle stav, tak on vybere přesně tuhle komponentu. Tady jen tu zabije, protože ta leží v jiném směru. Čili zbyde tohle to a bude to s touhle pravděpodobností. Naopak, když naměřím tenhle výsledek, dostanu tento stav s touhle pravděpodobností. To je to standardní měření, jenom tady ho znova opakuju pro tenhle nejjednodušší možný případ, aby jsme to měli s čím porovnat, protože teďka to uděláme tak, že spojíme ten systém s naším přístrojem. Čili na začátku budu mít ten náš stav, stejný jako před chvilkou, a přístroj budu mít v nějakém stavu. Přístroj si můžu nastavit v nějakém speciálním stavu. Jo, představíme si to něco takového, že na začátku vždycky to budu chtít udělat tak, aby ručička byla na nule. Kdyby ten přístroj měl ručičku. Tady to je atom, tak ten ručičku nemá, ale prostě bude v nějakém přesně definovaném počátečním stavu, do kterého si to vyresetuju před měřením. No a teďka, co bude znamenat, co tam teďka proběhne? Já nebudu hnedka provádět ten proces 2, toho měření, abych se něco dozvěděl. Já nejdřív nechám ty dvě části spolu interagovat. Jo, teď tady mám tu částici a mám tady atom a já chci, aby oni spolu nějak zinteragovali, protože já chci vlastně ten proces měření popsat tím normálním Schrödingerovským způsobem, tím, že to spolu nějak interaguje. No a na to bych měl napsat Schrödingerovu rovnici
A na to bychom tady měli řešit, jak vypadá ten operátor vývoje a podobně. Tohle tady technicky dělat nebudem. Já prostě řeknu, že já musím ten Hamiltonian do té Schrödingerovy rovnice navolit takovým způsobem, pokud chci, aby tohle to modelovalo měření, takovým způsobem, aby tam došlo k tomuto. Tady mám popsaný výsledek, který z toho Schrödingerovského vývoje chci dostat. Já chci, že když spin bude nahoru, atom na začátku bude v nějakým tom počátečním stavu, který si připravím, tak já chci, aby poté, co ta částice kolem toho atomu proletěla, tak aby pořád zůstal spin nahoru a částice se vyexitovala. To je to, co bych od toho chtěl, aby mě to právě tam dělalo to měření. A když by byl spin dolů, tak aby naopak ten atom spadnul dolů. Jo, čili tohle je něco, čeho bych chtěl dosáhnout Schrödingerovským vývojem a tohoto jde dosáhnout. Co jsem vlastně tady napsal, je kus z toho unitárního operátoru. Jak jsem řekl, Schrödingerovský vývoj je popsaný unitárním operátorem. Já jsem tady vlastně napsal, co ten unitární operátor dělá. Nenapsal jsem ho celý, protože tady jsem nevyjmenoval všechny možné vstupy. Jo, já jsem vyjmenoval jenom vstupy, když tady ten atom je v tom základním stavu. A na ostatní věci jsem se vykašlal, protože ty mě nezajímají v tuhle chvilku. Šlo by to taky napsat, ale my to nebudeme potřebovat. Ale díky tomu, že jsem nemusel vyjmenovat všechny vstupy, tak se to celkem jednoduše zadává. Jo, tak tam nemá moc omezení na to, abych to zadal. Jediné, co musím požadovat, aby to zachovávalo velikost, zachovávalo kolmost a to je všechno. Jo, čili tímhle tím takovýhle vývoj lze zařídit. Jde k tomu napsat Hamiltonian, který tohle přesně bude dělat. Čili tomu budeme věřit, že tohle jde zařídit. Problém je, že náš počáteční stav není ani tohle, ani tohle. Jo, náš počáteční stav je tenhle ten. Ale to nám nevadí, protože my víme, že ten unitární vývoj je lineární. A lineární znamená, že když umíte vyvinout jednu část a druhou část a pak chcete vyvinout součet, no tak, tak se to vyvíjí zase jako součet. Jo, linearita prostě znamená, že tahle suma se můžu vyvinout každou věc zvlášť a pak to zase sečíst. No a tyhle dvě části, to jsou přesně ty dvě části, co tady máme. Čili když to provedu, či když vezmu tenhle ten stav, provedu na nich tenhle ten vývoj, tak dostanu jakýsi korelovaný stav, kde opravdu už mám ten spin nahoru, atom nahoru, anebo spin dolů, atom dolů, s nějakýma koeficientama v superpozici. Jo, čili v tuhle chvíli, když to tady prolítlo, tak tady mám jakousi superpozici dvou nerozlišitelných alternativ, kdy je tam superpozice spinu nahoru, a spinu dolů, atomu dolů. Ale zatím je to nerozlišitelný, protože nikdo se na to nekouk. No, zatím to zase necháváme samo o sobě, co si tam malá částice s malým atomem dělá, to je jejich techtle mechtle. No tak, no ale teď nás to začne zajímat, co se tam dělali. Čili teďka provedeme, když máme tenhle korelovaný stav, co jsem tady řekl, tak teďka na něm provedeme měření. No, teďka provedeme ten proces 2, teď se na to koukneme my jako pozorovatel. No, to znamená, že to teďka změříme do báze toho přístroje, my se koukneme na ten přístroj. Ne už na ten spin samotný, ale na tu částici. Ne na tu částici, na ten spin, ale na ten atom se koukneme. Jo? A to znamená do téhle báze, respektive přesně řečeno bych měl říct, my se budeme měřit do těchto projektorů, do projektoru spin nahoru, projektor spin dolů, který jsou tohohle jednoduchého typu. No a když provedeme proces 2, tak je to zase co, dostanu dva možné výsledky, jeden výsledek odpovídající tomuhle, jeden výsledek odpovídající tomuhle. Na tenhle stav, když zapůsobím tímhle projektorem, tahle jednička s tímhle nic neudělá, ale tenhle projektor tohle nechá a tamhle to zabije. Jo, protože tady je projektor a tenhle vektor leží mimo tenhle podprostor. Čili mám tyhle dva možné výsledky s těmahle pravděpodobnostma. No, když to porovnáme, tak vidíte, že jsme vlastně dostali něco zcela analogického. Když jsme předtím měřili přímo ten spin a teďka měříme ten atom, dostáváme dva možné výsledky se stejnýma pravděpodobnostma. Jo, čili výsledky si přesně odpovídají, stejné pravděpodobnosti. A když se taky kouknete na ten výsledek, tak tady jsme v každém případě měli to štěstí, že ten výsledný stav je zase toho součinového typu a v principu bych ho uměl rozebrat. Můžu teďka říct, no to znamená, že spin je nahoru a atom je nahoru. A jsem si jistý v téhle alternativě. A nebo v té druhé alternativě naopak vím, že spin je určitě dolů a atom je dolů. Můžu o tom mluvit zvlášť. Jo? Čili tímhle jsme vlastně ukázali relativně asi triviální věc nakonec. Jo? Že já můžu zvětšit systém o přístroj, potom tím procesem dva měřit přístroj
A ono to vede ke stejné interpretaci, jako když měřím tím procesem 2 přímo ten systém samotný. To nám teda naznačuje, že vlastně ta otázka, kde je ta hranice mezi systémem a mezi pozorovatelem, že vlastně nemusí být tak ostrá, že zdá se, že ji umíme posouvat. Jo, teďka jsme ji posunuli o jeden malý systém dál a teďka si jistě umíte představit, že já můžu udělat takový dlouhý řetězec mezi systémem a pozorovatelem, že tam budu mít ten můj systém, co mě zajímá, a potom nějakou sekvenci přístrojů, první z nich byl ten náš atom, ale teďka já musím nějak měřit ten atom, jo, s nějakým, že on zase tam ten atom spadne z té horní hladiny dolní, vyzátý foton, ten foton je další systém a tak dále. Jo, čili to tady budu mít nějakou sekvenci přístrojů. Vedle toho tam bude spoustu, potom v jednu chvíli se do toho začne zapojovat nějaké věci, které ani nejsou přístroje, které jsou prostě systémy, které s tím interagují, já je ani nečtu. Jo, já je prostě nemám pod kontrolou, ale oni s tím interagují, tak to budu říkat okolí. No a nakonec se to dostane ke mně jako pozorovateli. Otázka je, co teďka pod tím pozorovatelem všechno chcete uvažovat. Jistě bych mohl mluvit o pozorovateli, který má fyzické tělo, popisovat to fyzické tělo, můžu popisovat nějaký vzruchy, nějaký impulzy chemické v mozku a podobné věci. Tohle jistě půjde popisovat kvantovým způsobem, měl by se tam zahrnout otázka, jestli by to spíš nepatřilo tady do těch přístrojů. Uvidíme, dneska o tom ještě moc mluvit nechci, potom se může dělat to, že se dokonce i to, že si najednou začne něco uvědomovat, může začít popisovat kvantově. To už je potom jako krok dál trochu, který budeme věnovat skoro celou jednu přednášku někdy v budoucnosti. Jo, čili to zatím tady nerozbíráme, prostě na konci je tam někde ten pozorovatel. No a co to znamená? No já můžu udělat podobnou analýzu, že vezmu složený systém, který se skládá z celého řetězce stavů. Ten můj základní systém, jeden přístroj, druhý přístroj a tak dále. Pak je tady někde okolí, který je v nějakým počátečným složitým stavu, protože to už nějaký makroskopický okolí. A pak je tady ten pozorovatel, který na začátku neví nic. Aspoň co se týče spinu teda. No a to se vyvine stejným způsobem, jako jsme tady říkali, do nějakého korelovaného stavu, kde ten korelovaný stav teda ideálně bude vypadat, jako že mám spin nahoru, první přístroj se vyexcitoval, a tak já jsem tady ty další přístroje napsal podobně, že se to všechno pěkně skorelovalo. Nějaká informace nám uteče i do toho okolí. I v tom okolí se nějak zapíše, že vlastně se to namětlo nahoru. Jo, čili tady bude nějaký podivný stav, který bude korelovaný s tím, že je ten spin nahoru. A nakonec já tady jako ten pozorovatel, tam jsem nějaký očičko nakreslil, že vidím spin nahoru. A druhá možnost je, že se to skoruje v té druhé možnosti, že bude spin dolů. Ale zatím, teďka mluvím pořád o tom procesu 1, o tom schrödingerovském vývoji. Jo, kdybych, řekněme, tady je to trošku otázný s tím pozorovatelem, ale kdybych zatím do toho pozorovatele zahrnul jen ten mozek, jen takový ty opravdu tu biologii a chemii, co tam je nějakou, tak to jistě by mělo jít v principu popsat, ne, že bychom to uměli udělat tady na té tabuli, ale v principu by to mělo jít udělat a mělo by se to schrödingerovsky vyvinout do takového stavu. No a teď je otázka, kdy tam dojde k tomu procesu 2. No, čili teďka by tam měl dojít k procesu 2, kdy se tady ta superpozice rozpadne na ty dva možné výsledky, jeden s touhle pravděpodobností, jeden s touhle pravděpodobností, kdy ten pozorovatel už si bude jistý, že vidí to nahoru, anebo že uvidí to dolů. To je ten proces, kdy řeknu, ano, teďka jsme provedli redukci stavu. Tak co jí teďka spouští? To je to, co se nazývá problém kvantového měření, kdy nastane tady ten proces 2. Čili o tom si zkusíme nastínit několik odpovědí, které na to jsou. Samozřejmě tu klasifikaci, co tady teďka budu dělat, tak každý ji uvádí trošičku jinak, jako najdete to, ale v podstatě se ujmulo takové rozdělení do několika základních směrů, v kterým jako to vysvětlení může jít, pak se to liší v detailech.
Začnu s tou nejstandardnější kodaňskou interpretací, i když ani to není něco zcela jasně ohraničeného. V podstatě u každého člověka ta kodaňská interpretace znamená trošičku něco jiného. Jo? Čili zase nelze jako tady být dogmatický úplně. Já se tady pokusím jako tu kodaňskou interpretaci formulovat spíš v tom užším smyslu, jako takým přesnějším, jako, ale taky radikálnějším smyslu. Za první do té kodaňské interpretace patří všechno, o čem jsme povídali doteďka. Jo? Čili ta struktura stavu, proces 1, proces 2, kvantový kolaps a podobně. Tohle tam všechno do toho patří, ale teďka tam přijde ta otázka toho, jakou povahu přisoudíte těm stavům a jakou povahu přisoudíte těm procesům. Čili v té kodaňské interpretaci, už jsem tady posledně zdůrazňoval, se vlastně tvrdí, že my nepopisujeme tu přírodu samu o sobě. My popisujeme to, co o té přírodě víme. Naši znalost. Ty stavy opravdu popisují míru naší znalosti, co víme. A potom ten kolaps, ten vlastně odpovídá tomu, že v jednu chvíli my se vědomě dozvíme, že už to bylo naměřené. A v tu chvíli já teda musím změnit popis mého systému, protože už vím něco jiného. No, jako já musím přizpůsobit svůj popis tomu, co o tom systému vím. Čili ve chvíli, kdy se to dozvím, a nemusím se moc rozhodovat, jestli je to už na úrovni ty ručičky, nebo až někdy, Bůh ví kdy. Prostě v jednu chvíli já už to musím zahrnout do svého popisu a v tu chvíli já prohlásím, provedu redukci stavu, redukci mého popisu, změním, přizpůsobím můj popis toho, co o tom systému vím a přejdu z toho korelovaného stavu do toho rozpadlého stavu, kdy vím jedno nebo druhý. Jo, čili tam se k tomu přistupuje tím způsobem, že to spíš odráží moji znalost o systému. Já tady znova promítnu ty dva výroky od Bohra a od Heisenberga, který přesně tohle to říkají, že vlastně nepotřebuji zjišťovat nějakou fyzickou příčinu, kdy k tomu kolapsu dochází, ale to je odraz toho, že vlastně já jenom popisuju systém a přizpůsobuju svoje znalosti nebo svým znalostím přizpůsobuji ten popis. Podle mě tohle je zcela konzistentní a funkční jako přístup k tomu a v podstatě si myslím, že ten správnej, ale zase celkem rozumím tomu, že to trošičku nabourává to, co člověk vychovaný v klasické newtonské fyzice od fyziky očekává. Jo, vlastně my očekáváme od fyziky, že přece bychom měli popisovat, jak se ta příroda opravdu chová. Nejenom, co o ní víme, ale opravdu modelovat. V principu, když pak ty zákony nacpu do nějakého počítače a nechám to běžet, tak by mě to mělo modelovat, jak se ten systém chová. Jo, nejenom, co já ho naměřím nebo co vím. Jo, a tahle ta jako snaha z toho zrealističit, to je v rozporu s tímhle tím přístupem. To je jako tam potom, když očekáváte, že bychom měli umět modelovat tu přírodu, že ten stav má být ten reálný stav v přírodě, tak najednou se tam pořád vtírá ta otázka, ale kdy se to změní? Co to spustí? No a proto jako myslím, že nejvíce rozšířená je spíš taková jakoby naivní varianta té kodaňské interpretace, kde se používá všechny ten matematický aparát, ale trošku se odhodí ten filozofický balast nad tím, jako takový to, že je to jenom naše znalost, ale prostě tak jak přirozeně se předpokládá, ono k tomu kolapsu tam doopravdy dochází. Až na to, že pro školní příklady to my nikdy stejně nepotřebujeme vědět, kdy přesně. Jo? Jako, když nás zajímá atom vodíku, tak nás nemusí trápit, jak je to s tím skutečným pozorovatelem. Jo? Čili většinou se to pak neřeší jako dál. My uvidíme, že k tomu jsou hlubší důvody, proč to nemusí řešit. Jo? Ale si takový naivní přístup, k tomu kolapsu tam někde dojde. Dojde k němu, když to přejde zhruba na makroskopickou úroveň, tak tam se zdá, že už ten kolaps k němu došlo, čili bude to souviset zřejmě. A teďka buď přímo s tím pozorovatelem, nebo s těma makroskopickýma přístrojema. Na tom už se potom lišejí právě různé jako dodatky, kdy si to lidi různě přesně definují kdy. Ale shoda je na tom, že to musí být na té makroskopické úrovni, už k tomu kolapsu dochází. Jo, čili to je taková naivní přímočarý přístup, který potom se používá normálně na přednáškách z kvantovky, kdy se prostě tímhle tím problémem moc nezabývá, za to se počítají technické věci, které jsou zajímavé, z jakých jsou aplikace.
Když ale to, že jo, ale není to tak úplně dostatečný, přece by tam chtěl něco dodat k tomu, abych měl logickou, konzistentní formulaci té kvantové mechaniky. A když bych chtěl i v tomhle směru, čili v tom v tím realistickým směrem, kdy opravdu chci vidět, že ten stav je reálný, tak k tomu musím dodat právě pár slov, kdy, co ten kolaps spouští. A my už jsme jednu alternativu slyšeli posledně, to byl ten Wigner, který ta prohlásil, no, my máme tady ten fyzický svět, který celý můžu popisovat tou kvantovou mechanikou a až někde na hraně, do toho patří to i ten mozek, ty moje nervy a podobně. Ale pak tam někde na té hraně toho fyzického světa se někde vytvoří to vědomí, to, co jako odráží ten svět, co ho vnímá. A to je, co je za hranicí toho světa, ale ono to může s tím světem interagovat. On tam přesně píše, že sice málo, sice velmi jemně, jako když fotony narážejí do hmotných částic, tak jako moc je neovlivnějí, ale ovlivnějí. Jo? A jako, jo, že tady mám to vědomí, který přece si na ten svět trošku šahá a zrovna tohle je to místo, co spouští ten kolaps. Jo? Čili tohle to je jedna z možností, která ne, že by byla realistická ve smyslu, že bych to uměl popsat. On zdaleka nedělá žádnou teorii vědomí, neříká přesně, jak ho popisovat. Ale říká, že by to v principu takhle se šlo představovat. A mohlo by se to takhle uzavřít logicky. Samozřejmě jsme daleko od toho napsat konkrétní Hamiltoniány pro tyhle systémy a podobně, ale proč si to teda takhle nepředstavit? Jo, čili je to taková dodatek k té naivní interpretaci, který z toho udělal logicky konzistentní konstrukci. Je tam ale asi jakési ale, na který už jsme narazili posledně právě v té Wignerově formulaci. Co když mám těch pozorovatelů víc, tak tam musím nějak řešit, který z těch pozorovatelů ten kolaps jakoby spustí. A shodli jsme se na tom posledně, že musí jako kterýkoliv pozorovatel spouští kolaps pro všechny ostatní. Že těžko si lze představit, že by jako jeden pozorovatel spustil kolaps, který by nebyl kolaps pro druhýho. To nějak nejde prostě, protože by viděli nekonzistentní věci navzájem. A jak by to potom řešili? No a tohle to je problém, ne ani tak v té nerelativistické fyzice, tam jakoby tohle ještě si šlo představit, ale když budeme se snažit spojit tu kvantovku s relativitou, kde nemáme pojem současnosti, tak s tím začíná i problém, co to znamená, že když jeden pozorovatel na jednom místě v prostoru času provede měření, jak najednou v celém prostoru času může dojít ke kolapsu? No, může, nemůže? A kde přesně? Tak tímhle se taky budeme ještě na jedné z příštích přednášek zabývat, jak se může v prostoru času šířit kolaps, kam ho tam lze a nelze umístit. A uvidíme, že to opravdu je problém pro tuto interpretaci. Zase, jde to nějakým způsobem řešit, ale něco člověk musí zaplatit za to. Jo, čili není to tak jednoduchý, ta antropocentrická interpretace, protože můžu mít víc pozorovatelů a musím nějak lokalizovat, jak ten kolaps je umístěný v našem světě. Jsou ale i jiné modely. Jo, jsou různý návrhy, že existuje nějaká stochastická příčina, že prostě k tomu kolapsu dochází nějak náhodně a u velkých systémů už je větší pravděpodobnost, že k němu dojde, u malých systémů ani ne. Jo, čili jako, že to jakýsi nahodilý proces, který efektivně vypadá, jako když ten makroskopický přístroj k tomu přiložíme, tak tam dojde ke kolapsu. Jo, nebudu tady říkat víc detailů, ale prostě jsou nějaké takovéhle přístupy. Nebo, jak už jsem zmiňoval, Penrose navrhoval, že ve chvíli, kdy jakoby rozdíl mezi těma korelovanýma stavama bude takový, že je gravitačně odlišitelný, tak to může spustit kolaps. Že gravitace je jiného typu interakce než všechny ostatní, že ta se nebude popisovat kvantově, že ta bude klasická, ale bude naopak způsobovat kolaps pro ty ostatní interakce. Jo, je to podle mě to poměrně dost nestandardní názor, ve smyslu, že většina lidí si myslí, že i ta gravitace by měla být popisovaná jako ostatní systémy z hlediska té kvantovky, ale zase Penrose je dostatečně velký jméno na to, aby to stálo za to zmínit a jako uvažovat, že prostě tohle je myšlitelná varianta. Dobrá, jiné alternativy. Tak další, a teďka se dostáváme do té jiné skupiny řešení už. Další skupina řešení je, že zrušíme úplně kolaps. Že to vyřešíme tím, že žádný kolaps nebudem. Bude to v té linii, jak jsem říkal, no já posouvám v tom mém řetězci mezi systémem a pozorovatelem, můžu tu hranici toho systému posouvat dál. A u toho Wignera jsme ji posunuli až úplně na hranici toho fyzikálního světa, těsně před to vědomí. Jo, pak už bylo jen to vědomí mimo ten fyzikální svět.
No a teďka přijde někdo a řekne, ale proč pro Boha by to vědomí mělo sedět venku? Jo, teď ono přece je v tom fyzikálním světě. My se pohybujeme tady v tom světě. Proč bychom měli být venku? My do toho taky patříme. Jo? To nenutně znamená, že by někdo tvrdil, že vědomí je úplně to samé, jak atomy v mém mozku. To není ekvivalentní úplně. Já můžu tam mít nějakou entitu, nebo prostě subsystém, který jako má samostatnou existenci, kterou můžu popisovat. Ale tvrdím jenom, že i to vědomí můžu popisovat stejným jazykem. Proč bych nemohl prostě stavy vědomí popisovat v principu podobným jazykem jako všechno ostatní? Konec konců psychologové se o to taky pokoušejí popisovat stavy vědomí jazykem, který používají k ostatním věcem. No, tak proč by to nemohl se zkusit i tady? Samozřejmě nemáme žádnou takovou teorii. Jo, zdaleka nejsme k tomu blízko, ale aspoň v principu si je možný tohle představit a prostě posunout i to vědomí do toho fyzikálního světa. A aplikovat na to ty pravidla, co tady máme, a potom říct, když ten kolaps, nebo ten systém, který chcem popisovat, posuneme, že toho, i to vědomí vsuneme do toho, tak vlastně ten kolaps už tam nepotřebujeme. Všechno, o co tam půjde, půjde o ty korelace. Že vlastně je důležitá ta korelace mezi těma podsystémama a hlavně na konci korelace s tím vědomým pozorovatelem. To bude ta klíčová věc. Čili kolaps tam vlastně vzniká jenom tehdy, když si chceme ulehčit práci a rozdělit si svět na jednoduchou část a složitou a tou složitou se nezabývat. Tak jenom když si takhle rozložíme svět, tak tam musíme zavít nějaký efektivní kolaps. Ale kdybychom byli schopni z takového božského hlediska popisovat celý svět, tak na to tam žádný kolaps nebudeme potřebovat, bude tam jenom ten unitární schrödingerovský vývoj celého světa. Pak samozřejmě ale musíme vysvětlit, co znamená, protože nám tam nutně vzniknou ty superpozice, kdy pozorovatel vidí jedno a pozorovatel vidí druhý. A budeme muset vyřešit, co jsou to ty superpozice vědomí. No a tohle to, o to se pokusil, nebo s tím přišel v 50. letech Everett, student tehdy u Wheelera, a vznikla z toho to, co se dneska nazývá mnohosvětová interpretace, jak říkám, tím se budeme zabývat na popříští přednášce. Jiná možnost, jak to vyřešit, je její důsledně zase tím kodaňským směrem, který prohlašovali, my vlastně nepopisujeme přímo svět, my jako popisujeme jenom naši znalost o tom, tak jít opravdu důsledně tímhle směrem a koukat se na kvantovku jako na spíš něco jako logiku o světě, jako jazyk o světě. Jo? Vyhodit úplně ty stavy třeba. Jo, že ani ty stavy tam nebudou důležité, že vlastně jediné, co potřebujeme, je nějaké pravdivostní ohodnocení výroku, které můžeme o světě pronést. Jo, čili to je další taková třída teorií, kdy vlastně vůbec nebudu mluvit o stavu, ale budu mluvit o korelacích mezi následnýma měřeníma a u některých těchto korelací budu moct přidat nějaké pravděpodobnostní ocenění, s jakou jistotou si na ně můžu vsadit, jak se podle nich mám chovat. Jo, že prostě ta teorie mi bude předpovídat, že některé korelace jsou pravděpodobnější, některé jsou méně pravděpodobné, ale nebudu tam vůbec mluvit o tom, že se tam něco vyvíjí, nějaký stav světa. To tam nebudu potřebovat. Jo, můžu tam o tom mluvit, ale není to klíčový pro tu teorii. Mezi ně patří to, co tady budeme si povídat na poslední přednášce, Feynmanovská interpretace, kdy on místo stavu zavádí historie, to jsou celý vývoje toho smíru a zavede v podstatě pravidla pro pravděpodobnost, jak spočítat pravděpodobnost kterých historií. Místo toho kolapsu se tam samozřejmě potřebuje použít něco jiného. Jo, on to není tak, že by to bylo zadarmo, že by se toho kolapsu zbavil jen tak. Jo, v případě Feynmanovské formulace, on tam jako klíčový pojem používá kvantová rozlišitelnost a nerozlišitelnost, která zní velice srozumitelně, když si to tak člověk čte v jeho přednáškách. Když to má pak aplikovat sám, jako při výpočtech potom nějakým příkladu, tak ne vždycky je úplně jistý, kdy jak jako mám, jestli vím, zda je to rozlišitelný nebo není rozlišitelný. Je to tam jakýsi základní pojem, který je do té teorie vsunut a zase je podložen tak trošku intuitivně. No, pak byly snahy tohle to nějakým způsobem zpřesnit, ujasnit, kdy věci jsou kvantově rozlišitelné, nerozlišitelné. Vznikaly z toho různé další interpretace konzistentních historií nebo relační interpretace. Čili taková třída teorií, která
v podstatě jde tím kodaňským směrem ve smyslu, že snaží se jenom mluvit o světě, mluvit o předpovědích o tom světě. Jo? Můžeme se dívat na to tak, že prostě opravdu mám ty výroky a já k ním dávám nějaké pravdivostní ohodnocení, akorát to pravdivostní ohodnocení může být pravděpodobnostní. Že není nutně ano, ne, ale s nějakou pravděpodobností ano, ne. No, další alternativa je, že opravdu změníme tu teorii. Že si řekneme, no, ta kvantovka není úplná, že něco jí chybí, že tam jako je potřeba to trošku zmodifikovat, vylepšit, aby jsme ten kolaps tam nemuseli, aby jsme ho vysvětlili nějakým dalším mechanismem. Jo, čili typicky jako nejjednodušší přístup je, si řeknu, no, ta statistika, která do toho vstupuje při měření, jo, ta náhodnost, kterou máme v kvantové mechanice, je proto, že o něčem nevíme, že jsme na něco zapomněli. Že já jsem sice zlikal, máme tady úplnou nebo maximální znalost, ale vlastně to není pravda. Někde tam jsou nějaký skrytý parametry, který já jsem nevěděl a ty rozhodují o tom, co nastane. A možná existuje nějaká lepší teorie, která, kdybychom o těchto parametrech věděli, tak bych vyřešil celý problém měření, prostě nebyl by to náhodný jakoby výsledky, ale jednoznačný výsledky závisící na těchto skrytých parametrech. Tohle byla taková vlastně ideál, který ne, že by to explicitně Einstein formuloval, ale víceméně naznačoval v tom volání, když říkal, že mu kvantová mechanika připadá neúplná teorie, že nesplně nějaké kritérium jakoby reality nebo úplnosti teorie, tak volal v podstatě po něčem takovým, když jako tam explicitně úplně netýká, ale tohle byla, z toho vyplynula taková naděje, že by mohly existovat lepší teorie, které by tu náhodnost kvantovce vysvětlily. Příkladem takovéhle teorie je Bohmovská interpretace, jakési pilotní vlny. Problém téhle teorie, o které já tady nebudu víc mluvit, je, že je poměrně dost nelokální. Jo, že tam je jakýsi hezký vývoj, který v podstatě je ekvivalentní Schrödingerově rovnici, ale pak ten proces měření se tam nahrazuje jakousi nelokální interakcí, což je něco zase, to šaháte na jiné stříbro, který máme v kredenci fyzikálním. Jo? To prostě jako dobrá, máme tam už ten determinismus, ale zase jako rozloučí se s lokalitou a v takovým hodně explicitním smyslu to je něco, co se lidem nelíbí. Navíc to jde sformulovat jenom v nějakých konkrétních systémech. Bylo to jenom formulované, nebo původně to bylo formulované hlavně právě opravdu pro částici, možná částici se spinem, ale kvantovka je mnohem obecnější. To můžeme aplikovat na libovolné systémy. Jakoby. A to se obecně neumělo u té bohmovské interpretace. Já o ní nebudu mluvit víc, protože já budu chtít spíš mluvit o tom, proč to takhle nejde. To prostě otázka, neexistuje nějaká jiná, která je lepší než ta bohmovská, která by byla lokální a nahradila tu kvantovku. A to se umí dokázat, že nejde. Jo, umí se ukázat, že kvantová mechanika, tak jak ji jsme zatím sformulovali, není ekvivalentní teorie skrytých parametrů, která by byla zároveň lokální. To nelze chápat jako statistická fyzika k nějaké lepší teorii, která by byla lokální. A to už bude dokázat, tomu se budeme věnovat příští přednášku. To souvisí s Bellovými nerovnostmi a s EPR paradoxem právě jako, jo, čili tomu budeme věnovat příští přednášku. Dobrá. Čili co naše otázka, co spouští kolaps toho kvantového stavu? Máme hodně odpovědí a teďka se možná vtírá jiná otázka, jo? Jako proč na té odpovědi teda nezáleží. Jak to, že prostě si můžou lidi, a opravdu si lidi vybírají tyto různé odpovědi. Najdete velké komunity fyziků, kteří prostě jsou přesvědčeni o mnohosvětové interpretaci, kteří jsou přesvědčeni o kodaňské interpretaci, kteří používají bohmovskou mechaniku. Jo? Jsou prostě takovéhle skupiny lidí a konzistentně s tím pracují. A všichni mají za sebou stejný základní kurz kvantové mechaniky. Jo, a všichni se shodnou na tom, jak vypadají hladiny v atomu vodíku a řekněme, jak se dopočítají nějaký polovodiče nebo něco takového. Jo, čili aplikace na tomhle nezávisí. Jak to? No a na to bude právě odpověď dekoherence, kterou bych chtěl dát, ale než se k tomu na to pustíme, tak si dáme se přestávku. Trošku se vrátím k nebo představím tady pár men, nebo udělám pár fotek spíš těch zakladatelů té kvantové mechaniky. My už jsme se o tom povídali, jo? Čili bude to takový průběh, ale stojí za to, tak v podstatě kvantové by se začaly pořádně zkoumat ze začátkem 20. století s příchodem hypotézy, že energie je kvantovaná,
přichází Max Planck jako teda vlastně takový otec zakladatel, i když on potom jako tu skutečnou kvantovku nebudoval přímo, ale tohle bylo rozhodně tak podnětná myšlenka, že se na ní začalo vlastně budovat. Stejně tak v těchhle těch prehistorických dobách byl Albert Einstein, který vysvětlil zase pomocí kvantování elektromagnetického pole, jakože že se tam jedná o diskrétní kvanta energie, vysvětlil fotoefekt. Jo, prostě základní nová myšlenka, že elektromagnetické pole nemusí být jenom spojité, ale může být diskrétní. Později z toho začalo nazývat fotony. Jo, čili tohle jsou takové základní práce. Hnedka se dostanu Bohrovému, ale ještě předtím bylo 1913, byl Niels Bohr, který přichází s takým naivním atomem, naivním modelem atomu, kde právě má určité diskrétní hladiny, mezi kterými skáčou elektrony a přitom se vyzařuje diskrétní množství fotonů. Jakoby. Čili ten diskrétní model, zase tak bylo to spíš to fenomenologicky, je takový ten model, který se učí na střední škole, ale vlastně není pořádná fyzika, popravdě řečeno. Jo, ale přesto to jako bylo první jako myšlenky, vlastně, co se od té nové teorie očekává. No a taková ta skutečná kvantovka asi začala právě s de Broglem, který přišel na myšlenku, že možná nejenom ten foton se někdy chová, nebo to elektromagnetické pole se chová jako vlna a někdy jako diskrétní částice, ale možná to i naopak, že ty skuteční částice, co my vidíme, se někdy chovají jako vlna. Že tam jako je ta dualita podobná, možná jako to není tak jednoduše vidět, ale že to má podobný charakter. A s tím vlastně odstartovává ta nová formulace kvantové mechaniky. Vznik té kvantové mechaniky je zhruba mezi lety 25 až 30, ty nejjednodušší kvantové mechaniky. Dominantníma figurama v těch interpretačních věcech rozhodně je Bohr a Heisenberg. Hlavně ten Bohr, Bohr týkající se těch interpretačních věcí. Heisenberg byl naopak ten, co jako něco počítal technicky, ale zároveň vymýšlel, jako princip neurčitosti je opravdu jeho vznikající jako alternativa ke komplementaritě Bohra. Jo, prostě to nebylo jenom, že by mu dopočítával nějaké technické věci, ne, prostě tam to vznikalo opravdu prací několika těch lidí. Heisenberg sformuloval takzvanou maticovou formulaci kvantové mechaniky, to bylo v podstatě kvantová mechanika v energetické bázi zhruba řečeno. S tím tuhle formulaci potom dokončil, nebo s tím pomáhali Max Born, Pascal Jordan. Ten Jordan, to jsou takový ty Jordanův tvar matic. Jo, prostě tam se zároveň tvořila matematika proto. Jo, jako Heisenberg si nejdřív kreslil nějaký sloupečky čísel, jo, pak mu někdo vysvětlil, že se tomu říkají matice. Jo, ale nejenom vysvětlil, ale i vymysleli to. Jak za chvilku uvidíme von Neumann, k tomu teda vymyslel pořádnou teorii, že když jsou ty teda sloupečky nekonečně velký, tak s tím musí člověk dělat trošku opatrnějc. Jo, tak vymyslel celou funkcionální analýzu v podstatě. Jo, čili to jako byly opravdu momenty, kdy vznikala jak fyzikální teorie, tak poměrně netriviální matematika. Max Born přichází s pravděpodobnostní interpretací vlnové funkce. Mimochodem, Max Born byl v Göttingenu a v podstatě, že Göttingen je známá univerzita, kde třeba bylo takové klíčové místo pro vznik geometrie. Ještě v té době tam byl Hilbert, Minkowski. A za Borna tam vzniklo i taky poměrně silný centrum fyziky teoretické. Jo, byl tam, u něj byl Wigner, tam tuším byl na PhD a prošli tam i další lidi, Planck tam myslím nějaký čas byl. Jo. A druhá takové místo, kde teda ta kvantová mechanika skutečně vznikala, byla Kodáň, kde byl Institut teoretické fyziky v Kodani, dneska Institut Nilse Bohra. Tady je to už 30. let, vidíme tady právě Bohra, Heisenberga, Pauliho a další. To bylo místo, kde opravdu se jako vařila ta kvantová mechanika. V těch 25., 26., 27. minule jsme si tady povídali o tom, že právě tam byla ta diskuze se Schrödingerem, potom vznik té komplementarity.
Schrödinger, ten nepatří přímo do té kodaňské školy, nepatří do té skupiny, i když, jako, jak říkám, byl v interakci s nima, diskutovali, ale Schrödinger nikdy nepřijal tu kodaňskou interpretaci, bo nelíbila se mu ta kodaňská interpretace kvantové mechaniky. Jo, nelíbilo se mu právě jenom jako to opuštění té reálné báze fyziky do té epistemologické úrovně. Tady mám, abychom to neměli z Evropy, tak občas i vyjeli do Ameriky. Když se člověk zamyslí, dneska je to jednoduchý, dneska člověk nasedne na letadlo a večer je v té Americe. Ale já si myslím, že oni ještě v téhle době tam pluli lodí opravdu. Jo? Rozhodně třeba do Japonska, když šel na konferenci, tak vím, že tam pluli lodí, protože se vypráví nějaký historiky, jak Heisenberg si na lodi užíval jako salonu s děvčatama a podobně a Dirac jako se stranil a byl zděšený z jakékoliv sociální interakce a Heisenberg mu říkal, že to jsou jako příjemný děvčata, proč to? A jak ty víš dopředu, že budou příjemná? Tak takovýhle historiky se tradujou a jo, čili to mohlo být zajímavý takhle plout jako to, ale jo, to je týden nebo jak dlouho se tam pluje, jako to není tak. Dobrá, čili další jména, které už tady zazněly, Wigner, kterýho si tady zmíníme v souvislosti s těma interpretačníma věcma, ale on samozřejmě dělal mnoho technických věcí. On spolu s Weylem zavedli grupy do fyziky, jo, reprezentace symetrií, jo, a různé irreducibilní reprezentace a podobné věci, jo, čili velké jméno i po technické stránce. No a John von Neumann, to byl jeden z dalších geniů 20. století, který zanechal podstatnou stopu v několika oblastech lidského bádání. Jo, základy kvantové mechaniky, kdy opravdu vybudoval matematický, seriózní matematický aparát kvantové mechaniky, který se používá dodnes, nebo takto, který ty dobrý matematici používají dodnes proto. Jo? V základním kurzu se na tu úroveň, který on to sformuloval, ještě ani dneska nedochází. Jo? Protože on to udělal se všema chlupama. Když si vezmete jeho knížku z 32., tak to je opravdu knížka o funkcionálce, která zároveň je jako psaná pro tu kvantovou mechaniku. A to je opravdu seriózní matika, která je dodnes použitelná a na špičce. No a na vyšší úrovni, než se vykládá v základním kurzu kvantové mechaniky. No a vedle toho von Neumann potom sehrál důležitou roli v základech počítačů. Jo, jako vůbec jako myšlenkově, že vlastně program může zároveň být data. Jo, takový tento přístup, jak byl jedna z jeho klíčových myšlenek. Jestli se nemýlím, oba dva to byli Maďarové mimochodem. Jo, a hlavně Wigner, jelikož měl židovský předky, nebo tak byli donuceni odejít v podstatě, nebo ne donuceni, oni dostali takovou nabídku z Princetonu, která se neodmítá někdy v 36. nebo kdy, jo, že tam přetáhli opravdu a. Tak. Další skupina lidí, kteří paralelně vymýšleli už dál, čili základy relativistické kvantové mechaniky, padlo už tady moc krát jméno. Pauli Dirac, Pauli, teďka si mě připomnělo historiku, co mi tady vykládal, to nechám stranu. Jsou to dva lidi, jo? Pauli a Dirac. Tady. Pauli, ten přichází z teorie spinu, vymýšlí v 30. neutrino, předpovídá neutrino, souvislost statistiky a spinu, vylučovací princip. Mimochodem, traduje se o něm taková historka, že byl to takový tuplovaný teoretik, že dokonce ten, když přišel do laboratoře, tak tam přestávaly fungovat experimentální zařízení a že si na tom zakládal dokonce. Dirac, ten je v podstatě otcem relativistické kvantové mechaniky a více částicové kvantové mechaniky. Stejně tak Weisskopf a Jordan ještě se pak na tom podíleli. Ta formulace teorie více částicové kvantové mechaniky a relativistické kvantové mechaniky potom je završena až jako v další generaci, ke který se tady možná dostane na té poslední přednášce, vytvoření kvantové elektrodynamiky a teorie pole, která už je spojena s dalšíma jménama, jako je Feynman a jako je Schwigner a další. Tady ještě několik fotek, která tady mám právě Heisenberga s Wignerem ještě mladým. Mimochodem Dirac si vzal Wignerovu sestru, kterou Wigner někde v Americe v 34. představil.
Tady máme Fermiho ještě, který tady několikrát padnul také. No a právě zakončím ty fotky už rozhovorem mezi Dirakem a Feynmanem, kdy právě už je toto předávání tak trošku žezla toho, jakože Feynman stojí u zrodu potom té teorie pole, která se používá dneska. Až na to, že tahle další generace do toho zavedla, tam je problém, že v té relativistické kvantovce se musí nějak vypořádat s jakýmasi nekonečnama, že tam vycházejí některé veličiny nekonečné a musí se dostat z toho měřitelné výsledky. A řeší se to nějakým takovým poměrně netriviálním způsobem, že se ty nekonečné jakýmsi způsobem udečtou, vyrušejí a při prvním setkání se to může zdát jako jakýsi ad hoc postup, který se potom postupně dál nějak víc odůvodňuje, ale přece jen je to pracování z nekonečny a taková divná matematika. Dirac se s tímhle nikdy nesmířil například. Jo, ten pořád hledal nějakou formulaci té teorie bez toho, aby se tam taková ta renormalizace tohoto typu musela dělat. Dobrá, tak, pojďme dál. Já jsem chtěl teďka vysvětlit, proč nezáleží na té odpovědi, kdy dochází ke kolapsu. A k tomu se musíme naučit, my jsme se už naučili skládat systém, a teď se musíme naučit rozkládat systém. Naopak zase rozebrat to na kousky. No a to se zdá, že je jednoduchý, když mám stav tohoto typu, tak prostě řeknu, no to je složení těchto dvou stavů, to je jednoduchý. Ale co budu dělat s tady tou korelací? Jo, my jsme řekli, já můžu mít obecně superpozice. A problém je, že tohle nemá jednoduché rozložení na dvě složky. Schrödinger tohle uvádí jako jeden z důvodů, proč se nedá vlnová funkce chápat jako stav vesmíru. Protože říká, no některé podsystémy nemají tu vlnovou funkci. Já když prostě si zúžím jenom na ten spin, ale ono to mezi tím interagovalo se světem okolo, tak já ne vždycky můžu tu vlnovou funkci samotného spinu udělat. Jo, čili to není dobrý způsob, jak popisovat ten svět, když někdy ten stav tomu nelze přizadit. Jo, jak já tam přizadím ten stav? Čili to je opravdu problém. Jo, a nejde to triviálně vyřešit. Jo, ideálně by to bylo popisovat celý vesmír najednou, pak by mě to nevadilo, ale to zase není realistický, že bychom z toho něco upočítali. No, čili otázka je, existuje aspoň nějaký efektivní způsob, nějaký statistický způsob, kde je to nějak přibližně udělat, že to pro všechny praktické účely stačí? Uvidíme, že ano, ale právě k tomu potřebujeme nějaký další kousek se naučit, jak o systému mluvit. Čili já teď zopakuju něco, co už jsem tady zmiňoval posledně, že vedle jednoduchých těch přesných stavů já můžu taky mluvit o směsích. Jo, že prostě já něco nevím. Já připustím, že na klasické úrovni mám třeba z prvního experimentu mi tady vyšlo z pravděpodobností 70% spin nahoru a 30% spin dolů, ale já jsem se pak na ten atom nestihl kouknout a nevím vlastně, co z toho vyšlo. Čili já jenom vím, že tam je ze 70% nahoru a z 30% dolů. Vím, že už to změřený bylo, že to je jedno nebo druhý, ale prostě hold mám z toho jenom statistický soubor. Tak takovýhle statistický soubory, ty jsem tady zmiňoval, že budem popisovat, prostě, že napíšu ty stavy vedle sebe, ve kterých to je, a každý ten stav je normovaný pravděpodobností. Jo, čili mám nějaký statistický soubor. Například, když vezmu to naše měření, ten proces 2, tak tenhle stav se mi rozpadne nějaký podstavy na ty jednotlivé výsledky, a když si nepřečtu výsledek, tak to udělá takovýhle statistický soubor. Například. Co můžete lehce si spočítat, že když mám takovýhle statistický soubor a zajímá mě nějaká pozorovatelná A, co je střední hodnota té pozorovatelné? No to vezmete střední hodnotu v každém tom stavu a uděláte jakýsi vážený průměr. Jo, že prostě já vím, kolik je hodnota pro každý ten stav, ale nevím, který z ten stavu nastal, tak já to tak jako zprůměruju. To je střední hodnota. Jo, čili já můžu napsat takový vzoreček, a teďka si s tím vzorečkem budeme trošičku hrát. Bude důležitý ten výsledek, ale ty, co to chtějí sledovat, tak prostě já tady můžu jít takový trik, že tuhle střední hodnotu, já jakoby tenhle stav takhle přehodím na druhou stranu. Že to budu napsíšu takhle. Tahle stopa dělá přesně efektivně to, že to vlepí zpátky. No a pak si všimnu, že to A nezávisí na Kčku, tak ho vytknu před sumu a dostanu Ačko, tak já takovouhle sumu. A tuhle sumu udělám takový ten nejdůležitější fyzikální trik, že ji označím novým písmenkem. Jo? Čili napíšu to takhle jednoduše, tím se vždycky zjednoduší systém, když zavedete nové písmenko. No a tohle to je takzvaný operátor hustoty. To je, jak se dá popisovat ta naše směs líp. Jo? Čili jde zavíst
jiný objekt místo toho seznamu stavů, což může být nepříjemný, když máte nekonečně stavů, třeba nebo milion stavů jako možných výsledků, tak místo toho můžete zavést jeden operátor, operátor D, který vám popisuje tu vaši směs. A tohle je vzorček potom pro střední hodnotu. A ten operátor vypadá teda, to, co jsem tam měl, je tady to, že vezmeme ten náš seznam, uděláme z každého toho stavu takovýhle operátor vážený pravděpodobností a sečteme to. Dobrá. Pozor, to přiřazení mezi tím seznamem stavu a tím operátorem není jednoznačné. Jo, není to úplně jednoznačný, jakože k různým seznamům by byly různé operátory. Někdy se vám může stát, že k dvou různým seznamům vyjde stejný operátor. To se stát může, ale jako ono to nevadí ve smyslu, že ten operátor je dostatečný na to, abyste uměli napsat všechny střední hodnoty. A my jsme si už posledně říkali, že střední hodnoty jsou všechno, co potřebujeme od té kvantové mechaniky. Čili pro jakýkoliv předpověď vám to úplně stačí, ten operátor. Ale samozřejmě to znamená, že se jedná teda jenom o jakýsi fenomenologický popis. No, že už nemůže to aspirovat, ten operátor hustoty nemůže aspirovat na takový ten pravý stav přírody. Protože už my jsme tady explicitně zavedli nějakou nejednoznačnost. No, ale na efektivní způsob popisu přírody bohatě stačí. Jo, to je dostatečný pro popis jakýhokoliv směsi. Příklady, když si vezmu čistý stav, to znamená ten, co jsme měli v tom Hilbertově prostoru, kdy vím s jistotou, že to ten jeden jediný stav, tak z něj taky můžu dělat operátor hustoty. To bude prostě jenom, že tam mám z pravděpodobností jeden člen. Jo, čili to bude projektor na ten podprostor. Nic jiného, čili i tyhle stavy do toho můžu zahrnout. Proč ne? A naopak tady mám příklad, tohle odpovídá operátor hustotu, kdy o tom nic nevím. Kdy mám maximální neznalost, kdy prostě to řeknu, že ze stejnou pravděpodobností to mohlo být cokoliv. Tak vidíte, že to nějaký jakoby až na normalizaci to je jednička. Jo, jakože tam všechno zastoupeno ze stejnou vahou. Jo, a ta struktura tady těch smíšených stavů, já ji tady nakreslím jenom tak velmi vágně. Ten celý prostor smíšených stavů si můžu představovat takovým nějakým způsobem, kde samozřejmě to je velmi jako pomocný obrázek, nebo takový. Tyhle oblí hrohy, co tady jsou, to jsou ty čisté stavy. No, takhle na hranici toho prostoru všech stavů jsou ty čistý. Čili tady jsou ty stavy toho typu stav. Jejich kombinace, když si tady vezmu jeden čistý stav, tady si vezmu jeden čistý stav, tady další, tak já můžu dělat nějaký jejich kombinace, jo, tak mezi nima s kombinací těchto stavů můžu dostávat i smíšený. Jo, ty kombinace to je to, že řeknu, z nějakou pravděpodobností je tam tohle, z nějakou pravděpodobností je tam tohle, z nějakou tohlento. Jo, někdy to může být taky tady na hranici, kombinace tohodle a tohodle by někde tady. Ono je to moc dimenzionální prostor, čili jako ono, já to kreslím jenom tak jako intuitivně. To není takhle dvoudimenzální, ale prostě. No a někde tady uprostřed sedí ten maximálně neznalý stav. Jo, čili tady na kraji jsou ty čistý stavy, kde víme všechno a tady je nějaká taková směs a mezi nimi je jeden ten nejhorší. Tohle jde dokonce ocenit. Jo, tohle jde napsat vzorček, jak moc je to smíchaný, to vymyslel taky von Neumann, říká se tomu teda entropie té směsi, von Neumannovská entropie, to nám oceňuje, jak moc velká neznalost je v tom stavu. Jo, čili konkrétně tady ta entropie 0, není tam žádná neznalost a tady nějaká maximální hodnota, která je dána dimenzí toho prostoru. Jo, a všechno ostatní je něco mezi tím, jo, že to tak jako tady narůstá ta entropie, že to takový kopeček takhle. Tak, dobrá. No a když jsme měli měření na stavu, tak teďka bychom měli říct i, jak se měří takováhle směs. To je jenom zobecnění toho, co jsme viděli. Ta směs je několik stavů vedle sebe, tak já provedu redukci na každým z nich. Jo, prostě jenom udělám tu u všech najednou. Čili tohle je původní naše tabulka, jak ze stavu provést redukci. Tak já to samý provedu s tím operátorem hustoty. Že výsledek A je dán s takovouhle pravděpodobností, akorát tady ten operátor hustoty oblepím tím projektorem z obou stran. Jo, protože předtím jsme tam měli stav
který se projektoval do toho podprostoru. Teď tady mám operátor, tak já ho taky musím projektovat do toho podprostoru, ale to se projektuje z obou stran. Čili je to taky přímočarý zobecnění. Akorát tady můžu ještě zavést jeden pojem. Tady můžu říct, dobrá, já jsem provedl měření, tady to je, co dopadne, když naměřím výsledek A, ale co když já ten výsledek se nedozvím? To už jsme tady několikrát zmínili, že se může stát, že ten výsledek nikdy nevím. Tak potom ten operátor hustoty, který odpovídá týdle neznalosti, to je nějaká moje neznalost, kterou jsem do toho dal, tak to je, že zkombinuju tyhle možné výsledky dohromady. Že udělám sumu přes všechny možné výsledky, které nerozeznávám. Jo, čili tadyhle to je, když vím výsledek A a tohle, tenhle operátor hustoty odpovídá tomu, že proběhlo měření, ale nevím, jaký byl výsledek. Aby jsme si to uměli trošku představit, ten operátor hustoty, že jo, operátor je něco, co převádí vektor na vektor, je to něco jako matice. Když to takhle nakreslím do té matice, tak obecně, když začínám s tím D, s tím původním D, tak to může být v té bázi, do které měřím, může být nějaká matice, která je nenulová tady v celém tomhle tom prostoru. Jo, ve všech těch sloupcích a řádcích bude mít nějaký nenulový členy. Ten redukovaný, když tady to bude právě ta báze, že tady poběží Ačko, jo, tak ta redukce tamhle, ta mi tady vymezí takovýhle blok, který bude odpovídat nějaké konkrétní, čtvercový blok, takový tý konkrétní hodnotě A. Jo, to je tenhle ten blok, když jsem provedl měření, tak mi z toho zbyde jenom to, co odpovídá tý hodnotě A, jen ten podprostor. A když vezmu tady tu směs, tak to poskládám takovýhle výsledky na té diagonále. Ty bloky, které odpovídá těm jednotlivým možným výsledkům. Jo, čili ta redukce toho operátoru hustoty dělá to, že to takhle jakoby vynuluje. Tady z toho udělá nuly a nechá tam jen tyhle ty vnitřky, které odpovídají těm naměřeným hodnotám. Jo, čili tohle v řeči operátoru hustoty redukce dělá takovýhle proces. Tak, co tu máme dál? Dobrá, čili teďka už můžeme rozložit ten náš systém. Teď se můžeme naučit rozkládat systém, když umíme operátory hustoty. Řekli jsme, že tohle umíme a co uděláme s tímhle tím. Tak řekl jsem, že tohle neumíme a ptali jsme se na tom, jestli existuje aspoň nějaký efektivní způsob, jak to udělat. Ano, existuje takový efektivní způsob. Začneme už ne se stavem, ale klidně s operátorem hustoty. Jo, ať už to máme obecně. Jo, klidně tady může být ten operátor hustoty, který odpovídá čistému stavu, ale můžeme začít s obecným. A nás teďka budou zajímat pozorovatelné jenom na té naší části. Jo, čili my máme systém a nějaký zbytek světa. A mě zajímají jenom věci na tom našem systému. A ptám se, když se chci omezit jen na ten náš systém, můžu to udělat? Nebo musím pořád uvažovat v mém popisu zbytek světa? Jo, to je ten náš cíl. Teď já vlastně chci pak někdy zapomenout na ten zbytek světa, popisovat ten můj podsystém. Tak jako mám, a to znamená, že vlastně já dál budu mít k dispozici jenom tyhle pozorovatelné, tohohle typu. Jenom ty, co žijou na tom mým podsystému, to, co je na tom druhém, já nemám k dispozici. Tak můžu potom nějak se zúžit na ten podsystém? A odpověď je ano, existuje jakási operace, nebudete ji rozvádět, ale prostě když mi někdo dá ten operátor hustoty, já na ní pošlu nějakou stopu, která to stopuje přes ten druhou část, přes ten zbytek, přes to okolí. A po vystopování přes to okolí mi vyhodí operátor hustoty na tom mým podsystému, jo, na té mé straně. Jo, či tomuhle takovýhle část s S-kem budu říkat restrikce na podsystém, která nějakým způsobem opravdu ten zbytek vytrejsuje, vystupuje z tomu říká, vyhodí pryč a nechá mi tam jenom jakýsi efektivní popis na té mé půlce. A má to tu vlastnost, že když změříte pozorovatelnou tohodle typu na tom celém velkém systému, v tom původním operátoru hustoty, tak to dá úplně stejný výsledek, jako když tu malou pozorovatelnou na té mý půlce změřím jenom na té mý půlce na tomhle tom systému. Jo, jakože střední hodnota počítaná ve smyslu velkého prostoru a střední hodnota počítaná ve smyslu toho malého prostoru vychází stejně pro tyto pozorovatelné. To je ta důležitá vlastnost, to je ta efektivita. Jo, že to je dobré přiblížení, když se budu zabývat jenom měřením na tom mým podsystému.
Když nebudu mít k dispozici ten zbytek, tak na ten zbytek můžu zapomenout. Což je dobrá zpráva, že jsem schopen lokalizovat ten popis. Příklad ale, nebo v čem ale může být problém, je, že když začnu na tom velkém systému s čistým stavem, jo, čili když ten můj stav je nějaký hezký stav, udělám z něj operátor hustoty toho jednoduchého typu, čili mám čistý stav, tak když udělám tu restrikci, když se omezím na můj podsystém, jo, když z tohohle toho vyberu jen tu část týkající se mé půlky, tak ten výsledek nemusí být čistý stav. To je proč to nešlo jednoduše rozebrat. A důvod k tomu je, že já, když se omezím jenom na ten podsystém, tak já ztrácím informaci o korelacích. Pokud tam byly jakési korelace mezi mnou a tím okolím, tak tím omezením se na jenom jednu část tohle to vyhodím. Čili čím víc korelací tam bylo, tím méně informace mi zbyde. Jo? Tím potom to omezení bude rozmazanější. Jo? Čili konkrétní příklady, když jsem začínal s nekorelovaným stavem, že to bylo nezávisle složený, tak ta restrikce mi dá přesně tu část, která byla na té mý části. Tam o žádnou informaci nepřijdu, protože v těch korelacích žádná informace nebyla. Jo? Čili tady je to přesně to, co bych chtěl dostat. Pokud ale mám nějaký korelovaný stav, tak naopak ta restrikce bude mít nějakou nenulovou entropii. Ta prostě bude, že mi tam nějaká informace chybí. Nebude to čistý stav. Jo, nebude to tady v tom rohu, ale bude to někde tady. A ty entanglované stavy, o kterých jsem tady krátce jenom zmínil, tak ty mají tu vlastnost, že když ty entanglované stavy omezíte na ten podsystém, tak vám nezbyde žádná informace. Jo, tak dostanete ten maximální neznalost. Tam je veškerá ta informace schovaná v té korelaci. Jo, když uděláte tu restrikci, tak vám zbyde takový ten stav, co odpovídá maximální neznalosti. Čili to omezování není zadarmo. Je to prostě závisí to, kde tam ta informace je umístěná, a když hold se ta informace vzdám, tak ji nemám potom. Dobrá. Teď už máme konečně ten jazyk a můžeme sformulovat dekoherenci, co je, ale myslím si, že potřebujeme zase další přestávku. Dneska tady nemám žádnou fotku takový, jak jsem vždycky měl těch moc nobelistů najednou. Tak teďka udělám takovou spíš fotku v populární popkultuře, v seriálové tvorbě dneška. Tak pusme si tady. Červina vysníš je tady pozorována, neprojde oběma Červina. Není-li pozorována, projde. Je-li pozorována poté, co projde, ale předtím, než narazíme desku zemí, neprojde oběma Červina. Souhlasím. A co s tím? Jenže by to byl fajn potisk na triku. Myslíš, že kdyby jsme se na Dendál chodili, začal by se se mnou nudit? Přijde na to. Na co? Máš praktické znalosti z kvantové fyziky? Ne. Mluvíš klingonsky? Ne. Znáš karetní trik? Stačí už dost. Odvedl jsi mě od tématu, k věci. Roku 1935 Erwin Schrödinger pokoušel se vysvětlit kodaňskou interpretaci kvantové fyziky, navrhnul experiment, při kterém se do jedné schránky umístí kočka spolu s ampulkou jedu, která pak v náhodný moment praskne. A jelikož nikdo netuší, kdy nebo jestli vůbec byl jed vypuštěn, dokud se schránka neotevře, tak ta kočka je teoreticky zároveň živá i mrtvá. Jsi můj přítel a současně taky můj přítel nejsi. Tento fenomén jsem nazval Schrödingerovo přátelství. Kápu, dáš mi tu vodu? Sebr si zdravce. Počkat, co se tu děje? Kdybys náhodou zapomněla, Schrödingerova kočka je expert. Ne, zapomněla. V krabici je kočka a dokud ji neotevřeš, je buď živá, mrtvá nebo obojí. Ačkoliv když naše kočka uvízla v kufru mýho bráchy, ani jsme ho otvírat nemuseli a bylo jasný, že kočka bude mrtvá. Rodiny,
znalost z fyziky a nějak radovoucí si ženská se všem všude. No, tady ta furtka. Čelátko, máme nějaká to nečekaná radost? No, tady je ale silný zápach. Rád bych ti představil Oppenheimera, Frische, Panovského, Feynmana, Weisskopfa. Rozumím, máš hodně koček a dal si jim pěkná židovská jména. Tak jo. Čili dokončíme dneska tu dekoherenci, máme na to všechno připravený. Čili my jsme se naučili, jak rozbíjat systém zase na části, tak se podívejme na situaci, kdy máme systém, který nás zajímá, ten systém chvíli interagoval s nějakým okolím, s nějakým zbytkem, ale ten zbytek potom pro nás bude nepřístupný. Jo, nebo nenutně k němu musíme mít přístup, ale na tom zbytku přesto někdo mohl něco pozorovat. Jo, čili jsme teďka ve stavu, že máme celý systém, my máme k dispozici tyto pozorovatelné a na tom druhém systému jsou k dispozici tyto pozorovatelné. Teďka na tom zbytku, který k nám pro nás není přístupný, někdo může provést měření této pozorovatelné. Čili to znamená, že vezme příslušné projektory, vezme ten operátor hustoty, aplikuje na to ty projektory a když dostane výsledek B, tak tam bude mít takový ten odřezaný, tak tu jednu buňku, jak jsem říkal, z celého toho operátoru hustoty. No jo, ale my nevíme, co on naměřil, protože to je na té druhé straně, čili my ještě řekneme, že sice proběhlo měření tady, ale já neznám výsledek, tak tam musím použít tu kombinaci, o které jsem se tady zmiňoval. Jo, že mám takovou sumu, že mám všechny ty bloky najednou. Jo, že mám operátor hustoty, který se skládá z tady těch bloků najednou. No ale navíc, já dál budu pokračovat jenom na tom mým podsystému, čili pro mě je zbytečný pracovat s tím redukovaným operátorem hustoty na tom velkým celém systému. Já si ho můžu zúžit jenom na ten můj podsystém. Jo, čili já můžu udělat tu restrikci tohohle toho operátoru hustoty na moji polovinu, což je nějaký ten vzoreček. Teďka si uděláme zase přestávku, že se já tady napíšu takhle odvození nějaký. Jo, a to odvození vám ukáže, kdo si to chce vysledovat, tak si to potom prohlídněte, že tenhle výsledek je ku podivu úplně stejný, jako kdybych vzal ten původní operátor hustoty a udělal z něj restrikci. Jo, je to na tomhle jednom řádku, opravdu odvodíme, že ku podivu restrikce toho, když to tady někdo naměřil, a já nevím, co naměřil, a udělám restrikci na svou půlku, a nebo když vezmu to, co bylo na začátku, udělám restrikci na svou půlku, tak vypadá úplně stejně. Na mé půlce se tohle chová úplně stejně. To je jedna z nejzákladnějších pouček, kterou tady dokážeme, kterou tady budeme potřebovat a z ní vyplývá hodně netriviálních důsledků. Jo, v podstatě to říká něco o lokalitě. Jo, říká vám to o lokalitě, že když provádíte nějaké měření v druhé části, tak v té mé části, kde mám k dispozici jenom přístroje na té mé polovině, nejsem schopen poznat, zda to měření tam prováděli. Jo, že na tom nezávisí. Tohle to jsme už jednou viděli. Vzpomeňte si na to posledně, na to zpožděné měření dvouštěrbiny. Tam jsme posílali nějakou částici skrz dvouštěrbinu a vždycky jsme si do nějaké buňky zaznamenali, kudy šla, jestli horem nebo dolem. A takhle jsme to tam proposílali hodně částic, měli jsme hodně paměťových buněk. Jo, čili náš systém je ta částice na stínítku, to, kde udělala tečku, a ten druhý systém, to jsou ty paměťové buňky. No a teďka bylo ten výsledek, který my jsme naměřili na tom stínítku, tak jsme si ukázali, že on vůbec nezávisel na tom, jak jsme potom ty paměťové buňky změřili a jestli jsme je vůbec změřili. Jo, že ještě než jsme je změřili, tak už jsme ten výsledek měli. Pak jsme se mohli rozhodnout, že budeme opravdu zjišťovat, kudy ta částice letěla, že jsme tu paměťovou buňku změřili tak, jak byla původně navržena, nahoře nebo dole. A nebo jsme se klidně mohli rozhodnout, že ji vymažeme a že ji změřeme nějak plus minus. Jo, a ten výsledek pro tu částici na stínítku byl pořád stejný. Ten na tomhle vůbec nezávisel. To je přesně důsledek tohohle faktu, že jestli na těch buňkách provedu měření nebo neprovedu měření, a dokonce úplně jedno, jaké měření tam provedu, tak vždycky ten výsledek bude vycházet stejně. To je ta lokalita, že mě stačí znát tu moji část systému, abych uměl předpovědět výsledky mé části systému. Jo, na to nepotřebuji vědět věci, které se dějí daleko.
Tohle samozřejmě využijeme potom k diskuzi EPR paradoxu příště. Na to si, to si tady jako připravíme. My to dneska ale chceme použít na jinou aplikaci, na tu dekoherenci. Ta souvisí s tím, že můžu jakoby to taky tohle chápat, že se mi zapisuje jakási informace do nějakého záznamníku. Ty paměťové buňky byly něco jako záznamník. Čili já teďka chvilku místo okolí budu teďka jako záznamník, recorder, v angličtině se to na to používá, prostě, že se někde uloží informace. Čili důležitý je, pokud nastane to, že mi vznikne korelovaný stav, kdy můj systém je korelovaný s tím záznamníkem. To je ten záznam té informace, například tady to bylo, systém byl šipka nahoru a to se skorelovalo s atomem nahoru. Šipka dolů, skorelováno s atomem dolů. Jo, čili když se ta informace nějakým způsobem uloží v tom zbytku systému, v tom záznamníku, tak mám tam tuhle korelaci. Tak potom ta naše poučka, co nám vlastně říká? Že nezáleží na tom, zda si někdo ten záznamník přečte. Bylo jedno, jestli ty paměťové buňky si přečtem nebo nepřečtem. Ten výsledek na té naší části na tom nezáležel. Čili klidně můžeme předpokládat, že si ho někdo přečetl. To nám prostě to ničemu nevadí. Čili můžeme říct, že efektivně tam k té redukci došlo. Jenže zároveň jsme si ukazovali, že tohle korelovaný stav, to je přesně ten případ, jak jsme diskutovali systém přístroj. Že jsme skorelovali systém s přístrojem a pak jsme měřili přístroj. A řekli jsme si, že když někdo změří přístroj, tak tam dostanu efektivně redukci i pro ten spin. Jo, že to bylo přesně, jako bylo, že to je jedno, jestli měřím přímo spin nebo přístroj. Čili v tomhle případě, když tam ta korelace je, tak zredukování čtení toho záznamu tady vlastně říká, že došlo k redukci i toho spinu. Jo, i toho mého systému. Čili to znamená, že tenhle efektivní stav na tom mým podsystému ve skutečnosti vypadá stejně, jako kdyby někdo provedl čtení mého podsystému. Jo, čili kombinace, že tam došlo ke korelaci a že nemám přístup k tomu záznamníku, je efektivně stejná, jako kdyby mě někdo zredukoval ten můj systém. Jo, prostě ta má část se chová tak, jako kdyby druhá část byla přečtená, a jelikož tady byla korelace, tak to přečtení znamená, že došlo k redukci. Tohle je to, čemu se říká dekoherence. Protože ten záznamník nemusí být úmyslně vytvořený zařízení na zaznamenání údajů. To může být i neúmyslný záznamník. Ve smyslu, že tam je interakce s okolím a že se tam ta informace nějak zapisuje. Jo, čili reálně to vypadá tak, že ten můj systém se vyvíjí v čase a nějak ty moje hodnoty spin nahoru dolů se obtiskávají do toho okolí postupně v času. Ze začátku tyhle stavy možná nebudou na sebe kolmí, nebudou se moc lišit. Jo, v čase nula se vůbec nebudou lišit, že jakoby nebudou rozeznávat ty jednotlivý MK, ale postupně se budou čím dál tím víc odlišovat a ve chvíli, kdy budou na sebe zhruba kolmí, tak už tam efektivně v tom okolí je zaznamenáno ta korelace. Jo, čili fyzikálně to vypadá tak, že tam postupně utíkala nějaká informace, nějak se tam zapisuje a čím víc to je tam zapsaný, čím víc je to opravdu na sebe tyhle ty větve jakoby kolmí, díky tomu, že tyhle ty stavy jsou kolmí, tak tím víc se to chová jako záznamník. A jak jsme řekli, když už je ta informace někde zaznamenaná a já do téhle části nemám přístup, čili já si zůstanu v té mý části, v tom mým systému, tak ten můj systém sebe efektivně chová jako změřený. Čili efektivně to bude vypadat tak, že ten můj operátor hustoty se postupně bude blížit k tomu redukovanému podle toho, jak se tohle to bude jako tyhle ty členy vynulovávat. Čili když začnu ze začátku s plným operátorem hustoty, tak postupně, jak se zaznamenává ta informace do okolí, tak se tohle to bude takhle jako smrskávat na tu diagonálu, až tam zbyde jen ten základní blok. No a tohle to je právě proces dekoherence, který nám vlastně zařizuje, že nám vůbec nezáleží na té skutečné odpovědi, kdy dojde ke kolapsu. Protože mnohem dřív dojde k té takzvané efektivní redukci. Mnohem dřív dojde k této dekoherenci. No, jak jsme si říkali, že máme ten systém, měřený systém, přístroj, druhý přístroj, další přístroj, až někde na konci pozorovatel, tak tam někde v tom řetězci jsem taky zahladil okolí. Že už v jednu chvíli, když už ty přístroje jsou dost velký, tak efektivně mi ta informace bude utíkat i tam, kde to neměřím, co nemám pod kontrolou. A v tuhle chvíli, když se tam bude obtiskávat ta informace o tom, co já tady měřím, tak ono to způsobí, že na tom zbytku, že když teďka to okolí já, jakože ho nemám pod kontrolou, tak ho prostě vyhodím z mýho popisu, tak na tom, co mi zbyde,
už efektivně mi zbyde zredukovaný stav. Čili když mám k dispozici jenom pozorovatelný na té části, kterou kontroluji, tak už nejsem schopen mít tu superpozici, která tam v principu ještě pořád může být. Jo, ta se ruší až tím skutečným kolapsem. Jo, on je to ve skutečnosti pořád nějaký korelovaný stav, ale když se tenhle korelovaný stav si omezím jenom na tu část, co mám pod kontrolou, tak už efektivně vypadá jako skolabovaný. Jo, čili když mám pod kontrolou jenom část systému, tak už nemám k dispozici informaci o té superpozici. Už se to pro všechny další účely chová, jako kdyby k tomu kolapsu došlo. A jestli potom ten kolaps spustí nějaká gravitace, nebo vědomí, nebo kýho víra někdo jiný, tak nám může být jedno, protože prostě my to nejsme schopni experimentálně odlišit. V principu to je odlišitelný. Jo? Kdyby jsme potom mohli to okolí zahrnout zpátky do celého toho systému a udělat nějaký superpoziční experiment, nějaký experiment komplementární pozorovatelů na celém tom systému, včetně toho okolí, tak bychom třeba ještě mohli tu superpozici namětit, dokud k tomu skutečnému kolapsu nedojde. Jenže tohle neumíme. To okolí jsou velký makroskopický systémy, který zdaleka nemáme pod kontrolou. Jo, čili to řešení toho, proč nezáleží na té skutečné odpovědi, kdy k tomu kolapsu dojde, efektivně známe. Je to dekoherence. Je to proto, že když mi do hry začnou vstupovat makroskopické objekty, já je musím průměrovat, já je musím jakoby efektivně nějak vyloučit ze systému a při tady tom efektivním vyloučením hold přijdu o tu důležitou informaci. Jo, a provede se tam efektivní redukce, něco, co vypadá, jako kdyby už to bylo jako změřený. Jo, čili dekoherence způsobuje efektivní kolaps. Důvod je ten, že ztrácím tu kontrolu nad nějakou částí systému, nad tím okolím. No a tohle se dá i opravdu propočítávat, čili skončím touhletou tabulkou. Tohle jsou efektivní časy, které říkají, za jak rychle dojde k dekoherenci dvou tělísek, nebo ne, dvou poloh jednoho tělíska. Mám-li nějaké tělísko velikosti, která je napsaná tady, a ta v principu dovedu si představit, že takovýhle tělísko je v superpozici na dvou pozicích. Jo, ale když si vezmete třeba takovouhle křídu, tak nikdo neviděl superpozici křídy. Čili ptáme se, proč ji nevidíme, no protože ono nám to skolobuje buď do stavu tady, nebo tady. Jo? A jak rychle dochází k tomu efektivním kolapsu, čili k té dekoherenci, o které jsme mluvili, no tak tady mám napsaný čas, za jak rychle dojde k té redukci, když by ty dvě polohy byly vzdáleny 1 cm. Tady je velikost toho tělíska, čím větší těleso, tak tím k tomu dojde rychleji, uvidíme. Jo? Čili tady jsou malý tělíska, tohle jsou už nějaký nanočástice. A tady v tom seznamu jsou ta část systému, která způsobuje tu dekoherenci. To je ta část, kam nám utíká ta informace. Jo, čili konkrétně, když tady mám nějaký prachový zrníčko, tak kolem toho letí světlo tamhle ze zhora a naráží do toho a trošičku jako odnáší informace. Jo, do toho světla se zapisuje informace. Nebo co jenom světlo? Máme tady kolem nás reliktní záření ze počátku vesmíru. Jo, to taky do toho naráží a odnáší informace. Ale jo, v téhle místnosti hlavně do toho taky naráží molekuly vzduchu. Jo, tak to jsou tyhle tabulky, co tady jsou. Reliktní záření, běžné světlo, vzduchový. Kdybyste se rozhodli to dát do vývěvy, všechno vyčerpat, udělat nejlepší vakuum, který máte u nás, tak to je ta tabulka tady. Jo? To je v podstatě zase molekuly vzduchu, ale po vyčerpání, jak to nejlíp umíme. Jo, protože nikdy to neumíme udělat ideálně. A vidíte, že ty časy jsou velmi rychlé, že v podstatě už to reliktní záření stačí na jako prachový zrníčka, možná ještě nestačí na ty nanočástice, ale už tady prostě za nějaký zlomky sekundy dochází k té dekoherenci. Určitě ty procesy jsou velmi rychlé a velmi efektivní. Jo, samozřejmě tohle jsou nějaké ještě jednoduché modely pořád, čili prostě když vám někde vyjde 10 na minus 32 sekundy, tak to znamená, že to úplně v pohatě stačí, jako tam bude hrát ještě mnoho jiných efektů, který to udělá možná dřív. Ne dřív, ale jako prostě s takovou přesností stejně to nikdy měřit nebudeme, tohle chci říct. Jo, prostě to už je tak rychlý, že to můžete brát jako okamžitý. A to je všechno, co jsem chtěl dneska říct. Čili příště bude
EPR paradox, slibuju vám, že tady opravdu budu předvádět EPR paradox, že ho tady provedu. A Bellovy nerovnosti a ještě s tím související nějaké věci. Popříště si řekneme o mnohosvětové interpretaci o Everettovi a trošku o té relativistické lokalizaci kolapsu. A na poslední přednášce se vrátíme k tomu Feynmanovi a k jakési budování intuice pro kvantovou mechaniku.